Podle našich informací si útočnice vzala nůž z regálu, vybalila ho a napadla nakupující, kterou si náhodně vybrala. Objevila se také zpráva, že vražetkyně byla dnes propuštěna z bohnické psychiatrické léčebny. To ale zatím léčebna nepotvrdila. 15-letá Adélka trpí spinální svalovou atrofií, nevyléčitelnou nemocí, při které člověk postupně ochrne. Ty nejhorší případy končí smrtí. Dívka se ale nevzdává a má jedno velké přání – podívat se k moři. Tvrdili jí, že dodávku si objednala její dcera. Důvěřivá seniorka mužům zaplatila téměř 40 tisíc. Ještě nedávno pomáhal v sanitce zachraňovat životy. Teď ní sám zraněný skončil. Léto bývá pro neúplné rodiny finančně náročným obdobím. Situace se ještě zhorší, když jeden z partnerů neplatí řádně a včas alimenty. Pokud jste penzista a přivyděláváte si k důchodu ročně více než 840 tisíc korun, tak vás potěší následující zpráva. Nemusíte danit penzi, rozhodl tak ústavní soud. Manželé Novákovi ze Zlína v době pokusu o převrat pobývali se známými v Antálii. Na Turecko nezanevřeli, ale jsou rádi, že jsou v pořádku doma. Přehánky, bouřky a teploty do 29 stupňů. Tak bude vypadat pátek. Předpověď na víkend se dozvíte v nejlepším počasí. Štěpánka Duchková už je připravena. Tady je malá ukázka. Dlužník, který ve středu zranil exekutora a kterého policie následně zastřelila, se na útok zřejmě připravoval. Na rozdíl od matky, ale Kristýna včas vyhledala pomoc a dnes žije s pořádaným životem. Náš štáb ji navštívil. Zapocení lidé nemohou, co ale mohou, je využívat dostupné prostředky, které pocení zmírní.